Tak ahoj, já jsem Martin. Lidi ve firmě mi říkají, po tvé zásluhu úžasně něco nefunguje, ale preferuju Martin. Navážu na to, co říkal Honza o tom přispívání do kódu. S tím, že bych na začátek chtěl říct, že jsem si naprosto vědom toho, že všichni, kdo tady sedí, tak by tohle měli znát. Nebo si myslím, že to znají. Ale aspoň tak nějak, abych potvrdil svoji domněnku, tak se prosím přihlašte vy, kteří si myslíte, že tohle téma ovládáte. Že jste přispívali, že je to pro vás zbytečné a je to fakt jenom na tu kameru. Dobře, tak taková vlna tady proběhla. OK. Nepřihlásilo se moc lidí, což mě teda už nějak překvapilo. Tak to vezmeme nějak jednoduše. Pracuju v Antstudiu. To se dostal za úkol, abych se tam tak nějak jako zobrazil, ale jdeme rád. Začneme opravdu velmi, velmi jednoduše. A možná bych si měl fakt dělat ty kamery, protože nevím k tomu, že jste se přihlásili takhle málo. Ale určitě víte, že když chcete přispívat do kódu, NFT má přes 20 repozitářů, můžete si ten repozitář forknout. Což znamená, že si vytvoříte jeho odnož, do který můžete libovolným způsobem zapisovat, ničit, překopávat. To se dělá tím tlačítkem, což je na GitHubu, to doufám všichni pochopili. Potom, co máte vytvořený fork, tak je velice triviální naklonovat si obsah toho forknutého repozitáře někam k sobě, začít tam dělat nějaký backlog a pak to zase vrátit zpátky na ten zadávaný server. Je dobrý, když k tomu odeslání předchází třetí krok. Třetí krok je zkušení testů. Není to asi úplně povědný, ale když vám nebudou procházet testy, tak se to docela určitě ten kód nedostane do zbytku nete. Takže je rozumí, jak si s tím nějak hrát. S tím, že aby bylo možné spustit testy, tak je třeba ten repozitář nainstalovat mu závislosti, což je Composer Install. Nevím, jak to rozsvítit. Prostě Composer Install. A testy, asi všichni znáte tester, ne? Kdo nezná tester? Jeden člověk. Děláš Python. Dobře. Tak všichni ostatní znají tester. Já jsem se napsal příkaz, který jsem si reálně vyzkoušel s tím, že prostě musel jsem si ho trošku podmínit. Ale dá se pokoukat třeba z konfiguračního souboru Travisu, jak se ty testy mají spustit, je to prostě hrozně jednoduchý. No a potom, co jsou změny? Měla to otestování, co jsou nahrány na vzdálený server, ten váš fork, tak pak, že se spokojený s touto změnou, vytvoříte pull request, což je opět otázka kliknutí na jedno tlačítko. A následují dvě situace, které asi můžou tak jako nastat. Ideálně dvě situace. První je, že ten kód bude mergenut a právě jste přispěli do kódu, což je super. Nicméně existuje určitý blocker, který si myslím, že pro začátečníky, kteří chtějí přispívat do kódu, je hodně velký. A to je, že se stane něco takového. Špatně načasovaný. Že se stane něco takového. Teď. Nestává se to zase až tak často, ale než jsem dělal tuhle prezentaci, tak jsem si vyhledal tohle klíčové slovo, co tam je. A narazil jsem na několik pull requestů, které na tom chcípli. Prostě nejsou dodělaný do dneška, nejsou mergenutý, jsou třeba ještě otevřený, nebo jsou otevřený třeba rok a půl. A skončilo to třeba tímhle komentářem nebo podobný. Jak z toho vybrůstit? Věděli byste všichni, jak si s tímhle poradit? Nějak kryvejte emoce, ano. Tak nějak, asi, nevím, dobře. Tak jsme byli prostě třeba takhle. Je to jenom jednoduchý příklad, jak se s tím poradit. Jde o to, že... Já to budu popisovat. Že jste udělali nějakou hrozně super cool změnu. A následně už tady padlo to, že se může vrátit takovýto, máš to na prd, předělí to.
tak do toho pušnete další změnu nějakou, pak do toho pušnete ještě nějakou typu změnu, což jsou ty, co mají všichni nejradši. A samozřejmě následuje to, že přijde právě tento komentář. A ten se dá vyřešit tím úplně prvním příkazem, tedy revisnete si ty změny, s tím, že ten poslední parametr v podstatě říká, že se rebaseuje v historii Gitu o tři kroky zpátky, což vyvolá takovýho průvodce tím interaktivním rebaseováním, protože je na to interaktiv, v případě se dá zkrátit na písmenko I. A tam vlastně můžete, ono to vypíše ty commit messages podle té časové historie, vypíše to nějaký jejich úvodní část toho hashe. A první slova jsou vždycky pick. A já jsem tady připravil, dá se změnit to klíčové slovo pick na nějaké další slova. Konkrétně mi přijde tahle kombinace docela fajn, protože když to změníte, tak můžete říct, že jakmile se pustíte dál v tom rebaseování, tak s tuto konfigurací se stane to, že se ty poslední komity dostanou do toho úplně prvního a dostanete možnost u toho prvního změnit jeho zprávu. Dá se to dělat jakkoliv jinak, je tam tomu krásná nápověda. Nicméně, tím, že uděláte něco takového, tak se zase až tak vlastně nic neděje, protože to jedete na nějakým vlastním forku. Ale pokud se to pokusíte pušnout do repozitáře, tak to docela určitě nepůjde. A nepůjde to bez toho pluska. Víte, co znamená to plusko? Znáte force? Víte, jaký je rozdíl mezi forcem a pluskem? Takže sedí a... Dobře, je to, v tomto kontextu je to force. V tomto kontextu mezi pluskem a forcem není žádný rozdíl, je to prostě jenom to, že mu řeknete já vím, že dělám něco špatného, ale komitni to, nebo pušni to. Což je v tomto kontextu opravdu správně, protože vy to děláte jenom na svém forku a dost pravděpodobně tím nikoho nenaštete. Takže tím jsem udělal to, že jsem vyřešil tento požadavek. Jak se mám stavit? OK. Já si myslím, že tohle je poměrně pochopitelné a vyřešíte tím asi tak 90% všech problémů. Ale pokud to děláte už třeba po několikátý, tak víte, že se to prostě stane, že to budete muset řešit. Tak je dobrý myslet nějakým způsobem dopředu, a to zejména potom, když jste to třeba ještě nepušli, úplně ideálně, jako když pracujete někde u sebe, tak je možný použít přepínač fix-up. A přepínač fix-up udělá to, že připraví ty komity, které komitujete, tak, aby bylo možné je rebasovat nějak jednodušeji. Protože tady to opravdu připraví jenom ty typy s klíčovým slovem pick. Kdežto, když si ty komity komitnete s tím fix-up příznakem, tak je to připraví s takovým klíčovým slovem fix-up vykřičník a při interaktivním rebase s přepínačem autosquash je to správně seřadí a dá jim to správné klíčové slovo. Podstatné u toho je, že je to třeba udělat jedním z těch prvních tří způsobů, vlastně prvních dvou. A to tak, že se odkážete na začátek hashe toho komitu, do kterého chcete fixnout nahoru, což stačí 5 znaků. Gitu stačí prostě pracovat s 5 znakovými hashema. Případně je možná o něco lepší ten druhý zápis. A ten nedělá nic jiného, než že najde nejbližší commit, který má ve svém popisu nějaké klíčové slovo. Takže v tomto případě by to našlo ten první. Znáte tu feature? Já jsem to třeba neznal a mě to hrozně potěšilo, když jsem zjistil, že to fakt funguje. A snažil jsem se to najít v dokumentaci a selhal jsem. Ale vyzkoušejte si to, je to hrozně super a přijde mi to lepší, než to dělat přes ten hash, nebo jako když si pracujete ručně. No a následně, jak jsem říkal, opět probíhá ta fáze interaktivního rebaseu, což už bylo tady. A s tím, že když se to spustí, si přepínáš autosquash, tak to zkrátka se řadí, dá se dát klíčový slovo fix-up,
když prostě projedete tím průvodcem, tak se to jako správně zkombinují ty komity a máte vyřešeno. Ten interaktivní rebase v tom autoskouš módu není defaultně, každopádně touto direktivou v Gitu nastavení na pravdivou hodnotu se Git začne chovat jako defaultně jako autoskoušuje. A následně zase push do masteru s tím, že v tomto případě já jsem tam nepsal to plusko, protože si myslím, že tohle je případ, kdy to řešíte spíš jako u sebe, ještě než je to nějak jako pušnutý pryč. Myslím si, že ale jako pro to, co jsem říkal, je dobrý fíkl to vyhledávání. To tady krutili hlavu, jakože lidi neznají. A hlavně tu ten postup, který právě vytváří určitý bloker pro lidi, kteří třeba přispívají poprvé a dělají něco složitějšího. A pokud se nepletu, tak už tady mám jenom pár dobrých rad, pokud možno. Jedna z těch hodně důležitých rad je, aby když přispíváte do kodu, tak abyste se dívali kolem sebe. Protože asi jeden z nejčastějších problémů je, že ten, kdo potom se stará o nějaké to mergování nového kodu, tak říká, hele, oprav si titulek. Ten titulek nedává prostě smysl, nebo není to tak, jak to dělají všichni ostatní. Je to stejně jako prostě s nějakým coding snapperem. Takže typicky v titulku by se mělo objevovat to, čeho se to týká, nějaká třída, nějaká oblast frameworku, něco, aby se to na první pohled dovesní, že se to stará o tuto konkrétní věc, dvojtečka a pak třeba něco. Ale to je zase vidět z toho, co se tam tak nějak jako děje. To samé existuje někde v contribution, nějaká příručka od Netie, tak tam je na to i nějaká šablona, jak by měl vypadat obsah zprávy. Typicky je tam prostě, potřebujete novou dokumentaci, je to VC break, je nějaký další informace, které pomůžou zorientovat se, co vlastně jde a jestli je to možný merginu, to je další přemýšlení. Poměrně důležitá věc, myslím si, je i ten druhý bod, a to, aby když někdo řekne, že to je prostě hovadina, nebo i kdyby to nebyla hovadina, a prostě řekli, ne, tohle se meržovat nebude, tak je to jejich svobodná volba toho, kdo to meržuje. Protože už jsem se setkal s tím třeba, nemusí to být jako nutně vnete, stává se to asi kdekoliv, že pak třeba je to nasraný, že se to nemeržuje. Není to o tom, že prostě by ho neměl někdo rád, ale že prostě to tam nepatří, nechtějí to tam. Na druhou stranu, nebojte se toho. Když to nevyzkoušíte, tak se to tam nikdy nedostane. To je to právě, co jsem říkal včera, s čím jsem se setkal v jedné firmě, kde bojovali se sešnou. Nějaký hrozný problém tam byly. A pro nějak by bylo jednodušší nadávat na tvůrce toho kódu, místo toho, aby udělali to, že forkli si repozitář, stáhli si ho k sobě, opravili to a zase to objeslali. To je debilní přístup, skutečně. Nebo si dejte hovadiny. Čas od času se stane, že někdo pošle prostě krávovinu, která mu přijde jako dobrý nápad, ale prostě ono to asi to prostě ty lidi třeba nevidí. To jsou občas takový bláboli, nebo prostě já třeba osobně nemám rád, když někdo posílá hovadiny typu typo, a to typo prostě opravuje jeden třeba nějaký dvej znak někde. Tak jako jo, no, dobře. Já bych to tam třeba neposílal, prostě zase až tak něco jako netrápí a není to zase tak skvělá feature na to, aby to tam muselo být. Jak jsem už předesíval na foru, zbývá mi 47-6 sekund. Toto měla být první přednáška z nějaké krátké série krátkých talků učených právě začátečníků, tedy spíš asi ne vám, co tady sedí, ale třeba těm lidem, co to uvidí vám na videu. Proto bych případně byl rád, kdybyste se za mnou třeba přišli, nebo mi to dali nějaký věc sporu, je to jedno jak, a řekli mi, jestli to má smysl, nebo to nemá smysl. Čili není to určitě definitivní, že příště bude něco podobné. A můj čas vyprší za 7 sekund. Bych vám tímto chtěl poděkovat za pozornost
a konec teď. Tady je pár dotazů. Jako podrobnější, jo. Nestačilo takový to, že mezi tím není rozdíl. V tomto konkrétním případě. Upřímně, spousta lidí tady umí Git debug a rok, takže to zkusím vysvětlit posvěd. Rozdíl v tom, jak jsem ukazoval, není proto, že se pushuje jenom do jedné větve. Kdybych tam měl pushuji do masteru a do devu a chtěl to forcout, musím použít buď to přepínač force, který to do obou větví force, anebo musím před každou tu větev dát plusko, což je ekvivalentní zápis. Kdybych chtěl forcout třeba jenom do masteru a do devu bych nechtěl forcovat, tak dám plusko jenom před master a dev zůstane bez pluska. Co doufám, že je to pochopitelné. Jestli jsem to řekl dobře, jestli má něco někdo proti, doufám, že ne. Jo, tak přeci jenom jsem to řekl dobře. Řekl jsi to správně. Jenom používáme force with please, který zkontroluje, že nepřepisujeme něco, co tam někdo mezi tím nahrál. Force with please, je tam překlínač. Můžeš to teda potom někam případně napsat, nebo já třeba k tomu ještě hodím nějaký textový informace, aby jako to, nebo prezentace třeba opravdu, no. Co jsou ty popisky dole v levém rohu? Týká se to prezentace, počítám. Já totiž mám občas dost problém dostat se do správného času. Já jsem hrozně rád, že mi to dneska vyšlo na desetiny milisekund. Mimo jiné jsem taky testoval vaši pozornost. Víte, kolik má žirafa nohou? Je to klíčené. Děkuju. Ještě někdo má nějaký dotaz? Jak si pro vás z přírodopisu? Jestli je vývojář. Díky.